Já všetko, vystupovať. Ale... A pár. A není. Jak skrýši na sobě. Jo. Kahanic? Tak a pojď se, tyhle, dáme ty kverky, tam je tma. Jaký hnusný světlo má, když toho teda má kastný vůbec, jak to má rozsvíteno, kompletor mě má rozsvíteno. Není je zas. Thank you.
Dejte se, nic se vám nestane. Dejte se.